Dobrý den. Dobrý den, kam to Já bych bude? Poprosil na Čtolou. Na Čtolou. Dobrý tak den. Dobrý tady televizní taxík, Monika Absolnová. Jaroslav Sofí, těší mě. Jaroslave, já vás tam odvezu. Už jste viděl někdy televizní taxík? Viděl. Viděl. Takže jsem víte. Jeho jakoby fanoušek. Fanoušek a hlavně to na české televizi, na prvním programu. No. Když mám čas, tak to sleduji, tak ten pořad. To je bezvadný. Tak já vás tam odvezu zdarma, možná vám zaplatím, to všechno víte. Když budete znát správné odpovědi, tak můžete něco vydělat a dovezu vás až na místo. V případě, že nebudete vědět, máte 3 životy. Dvakrát můžete odpovědět špatně, je to pořád v pohodě. Pozor na ten 3. život, ten by byl poslední. Já bych vás musela cestou někde nerada, ale vysadit. Ale máte 2 nápovědy. Někoho můžete zastavit na ulici, a nebo někomu můžete zatelefonovat. Souhlasíte? Souhlasím. Krásně, tak se prosím připoutejte. Komu nebo čemu se na železnici říká peron? Peron je to, na čem stojí lidi, čekají na příjezd toho vlaku, na peroně. Jak se tomu říká tím pádem? Nástupiště. Nástupiště, 500. Tak si dáme 2. Kolik činí součet všech bodů neboli ok na standardní hrací kostce? 2. Když se čtete, uvědomujete si, jak vypadá? Ne. Třeba na člověče nezlob se. Nezlob se, ano, ano, ano. Ano. Tak když se čtete všechny ty číslice na herní kostce, tak kolik vám vyjde? 6. Když se čtete všechny ty body, takže můžu požádat o nápovědu, nebo? No můžete. Ale to je taky ne, tak já budu trvat na tom, že to je, jak jsem řekl, 6. 6. Je to 21. 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 a dohromady je to 21. Rozumíte mi? Už teď rozumím. Jdeme na 3. otázku za 500. Ve které sportovní disciplíně reprezentují Českou republiku Gabriela Soukalová a Veronika Vítková? Ve které disciplíně? Ano. Tak to je na to jsou běžkyně na kratší a jedna získala dokonce stříbrnou medaili. No a v jaké disciplíně? To použiju nápovědu, můžu si zavolat. Určitě. A nechcete se zeptat na ulici? Tak se zeptám na ulici. To bude lepší. Tady toho ano. Pán. Dobrý den, můžu se vás pěkně, prosím vás, zeptat? Já jsem v televizním taxíku a potřebuji poradit radu. Ve které sportovní disciplíně reprezentují Českou republiku? Soukalová. Gabriela Soukalová. Biatlon. Děkujem. Takže dám na radu toho pána. Biatlon. A má pravdu pán. Tak, máte 1000 korun, 2 životy a 1 nápovědu. Kterým slovem na I označujeme úklad, pletichu či nečestné postranní jednání? Zpronevěry. Na I. Na I. Úplatky. Na I. Na I. Co to může být zase, jak to začíná? Pleticha, nečestné jednání, jako začíná to na I. Tak to bych poprosil nápověd. Můžu požádat o telefon? Můžete. No ahoj, prosím tě, já mám takovou prosbičku, jsem v tom televizním taxíku a potřebuji poradit, kterým slovem na I označujeme úklad pletichu nečestné jednání. Intrika. Dám na kamarádku. Děkuju zatím. Intrika. Tak máte 500, 1500, 2 životy a žádná nápověda. A dáme si poslední otázku za 500. Na území kterého okresu leží lázně Luhačovice? A okresu můžu říct i třeba jakýho kraje, jestli
Okres. Okres. Moravský? Moravskýho. Luhačoviče jsou... Luhačovice. Luhačoviče jsou... Přesný název toho okresu bychom potřebovali. Tak nevím. Ani nic neskusíte. Takže... To opravdu nevím. Na kterém okresu leží... Luhačovice. Luhačoviče. Luhačovice. Teda Luhačoviče. To opravdu... Jenom ty lázně znám, jsou známí, že jo? Ale jako na kterým... Šumpek? Tak, bohužel. Zlínský. Zlínský kraj. Je to okres Zlín. Takže, bohužel. Co pak děláte? Já jsem momentálně nezaměstnaný. No a co jste dělal předtím? Předtím jsem pracoval prodavač zmrzliny. Různě jsem se živil prodejem věcí, značkových věcí. Mm-hmm. Ale i na úřadě vydával jsem cestovní doklady. Která herečka hrála Káťu Jandovou, účastnici Expedice z budoucnosti, v televizním seriálu Návštěvníci? Dagmar Patrasová. Dagmar Patrasová, přesně tak. 2500, poslední život, žádná nápověda. Tak si dáme další. Jak se nazývá proces napouštění textilí chemickými látkami k dosažení nepropustnosti vůči vodě? Impregnat. Impregnace? Impregnace. Je to tak? Děkuju. 3500. Uveďte prosím jednoslovný výraz pro soupis a zakreslení pozemkového majetku. Katastrální list. A jednoslovný. Maria, to bych věděl, to nevím. Tohle to zrovna nevím. Tohle zrovna nevíte. Ale bohužel máte poslední život, tak se ještě zamyslete. Plán? Je to katastr. No, katastr, ano, zápis, no jo, no, to jsem blbec. Katastr. To zápis do katastru nemovitostí. Katastru, no. Tak jo, mějte se moc hezky. Tak, taky díky, nashledanou. Taky nashledanou.